Přátelé, kamarádi, kolegové, dneska si ukážeme trošičku jinačí video. A bude to o téhle karose, která prošla generálkou. Respektive dělal se to ten člověk sám, co se to tenkrát koupil. Koukáte se totiž na autobus, který je původně dopravního podniku hlavního města Prahy. Ale koupila to soukromá osoba, si to předělala. Takže koukáte na vůz evidenčního čísla 5936. 5936. Je to předělaný teďkon jakoby na verzi C 734, že jo, z B 732.